Nový video a dnešní video je poslední video v tomto roce. Další videa, které vyjdou, už budou v roce 2021. A proto jsem si řekl, že tenhle rok zakončím Let's Talkem. Bude to poslední Let's Talk v tomhle roce a o čem jiným než o roku 2020. Něco si o něm řekneme, řeknu vám, jak na mě tady tenhle zvláštní rok působil a určitě budu strašně rád, vzhledem tomu, že to Let's Talk, kdy se vyjádříte i vy dole v komentářích a napíšete mi, jaký jste měli tenhle rok vy. OK? Tak začíná poslední Let's Talk v tomhle roce. Let's go! Moje Let's Talky jsou dělaný tak, že jsou nestříhaný. Snažím se mluvit vlastně z patra, aby to byl nějaký čistý tok myšlenek. A může se teda stát, že tohle video bude takový trošku zmatečný, vzhledem tomu, že rok 2020 byl doopravdy hodně zajímavý rok, hodně zvláštní rok, hodně složitý rok a stalo se toho strašně moc. Takže pokud se v tom ztratíte, nebo pokud tohle video bude něco delší, tak se omlouvám. Každopádně těžko říct o tomhle, jak tady tohle téma vlastně začít. Když se řekne rok 2020, na co člověk bude vzpomínat? Já mám pocit, že třeba jako o tomhle roce je možný, že se klidně budou učit za x let, se o tom budou učit jako děti v dějepise. Já si myslím, že to reálně možný, protože za dlouhou dobu, řekněme od druhé světové války, řekněme od komunismu, se nic takovýhleho globálního vlastně nestalo. Jo, jsou určitě různý války, já neříkám, že to není taky špatně, ale nebo že to taky není jakoby, no špatně. Ale tohle věc se dá zasáhla doopravdy celý svět a hodně věcí se změnilo a myslím si, že je klidně možný, že se o tom budou učit právě děti v dějepise někdy za x let. A co to teda jakoby tady tenhle rok, co tenhle rok přinesl pro mě? Jak to vlastně, jak tady tenhle rok pro mě vlastně fungoval a jak jsem tady tuhle celou pandemii, lockdown, covid vnímal já. No tak pro mě to bylo těžký, přínosný a zajímavý, dalo by se říct. Asi tady tyhle jako tři stránky, které to mělo. Těžký určitě a těžký a neměl jsem to rád, nebo nemám to rád, pořád jsme v tom a nemyslím si, že se jako v roce 2021 stane takhle a změní se to k dobrýmu, i když je tady vakcína super. Určitě se to, nebo doufám, že se to prostě brzo zase vyřeší, ale bude to trvat díl, než jsme původně mysleli. Každopádně teda to bylo pro mě složitý, samozřejmě jako asi pro většinu lidí. Ani mě nevadilo zase tak ty opatření, vzhledem tomu, že jsem to vysvětlím. Nevadily ty opatření, co se týče peněz, vzhledem tomu, že jsem student, takže jsem stejně jako měl nějaký malý brigády tohle a ve většině jako věcí jsem finančně závislý na rodičích pořád. Takže tam jakoby konkrétně mě to tak moc jakoby nevzalo, ale jo, samozřejmě jsem to jakoby i tak pocítil. A co se týče třeba zase na druhou stranu nevýhody, protože jsem student, že jsem měl zavřenou školu. A to tak, že jsem se musel vrátit z Anglie, jak jistě víte, a byl jsem teďka v podstatě skoro 3/4 roku doma, což je silně frustrující a strašně se těším, až se vrátím zpátky teďka do Anglie. A to mě hodně naštvalo. To je jedna z hlavních věcí, kterou mi covid a kterou mi tahle celá pandemie vzala, a to je studování. Vzhledem k tomu, že studuju tu filmovou školu, studuju to v Anglii a zavřeli univerzitu a film se na dálku studovat nedá. Úplně jednoduše řečeno, je to praktický obor, nedá se dostudovat. Taky se mnou být vlastně v Anglii, nebo mohl, ale nebyl bych schopný tam přežít, nebyl bych schopný finančně vyjít a tak jsem se prostě vrátil zpátky. A takže po téhle stránce to bylo složitý určitě. A myslím si, že i pro hodně lidí, ať už studentů, tak pro lidi, kteří nové pracují, to bylo špatný. Samozřejmě, to je jasná věc. Taky mě to jakoby hodně ovlivnilo, co se týče cestování. Měli jsme s rodinou naplánovaný různý dovolený, různý cestování. S bráchou jsem měl letět do Istanbulu. To vlastně všechno padlo. A čekáme jenom na to, až se to zase nějak trošku uklidní. A až se ta situace zase vrátí do normálu, aby se dalo vycestovat. Takže určitě škola a cestování byly věci, které mi to vzalo, ta pandemie, a díky kterým jsem vlastně přišel. Jinak, jo, jsou věci, které člověka mrzej, jako třeba hospody, že člověk nemohl jít prostě s kamarádama na pivo, ale to se dá nějak jako přežít, dá se najít prostě nějaký alternativy, ale jinak třeba jako zavřený obchody nebo něco takového mě zase tak nějak moc netrápilo, co se týče jako toho, že já nepotřebuji mít jako otevřený obchody. Když se dají věci objednat vlastně online, tak to nějak jako nepotřebuji. Ale ty hospody a tohle, to mě určitě mrzelo.
Je to zvláštní rok, je to strašně zvláštní rok a je, teď zase skáču trošku někam jinam, protože mě tohle zrovna napadlo. Je zajímavý vidět, jak vlastně lidi řešej nějaký ty problémy, až když se jich vlastně přímo týkají. Že vlastně ten covid jsme začali řešit v momentě, kdy nás začal zabíjet. Ale globální oteplování a znečištění ovzduší a tohle. Já nechci být takový to debilní český slovo sluníčkář, úplně nesnáším. Ale nesnáším, když někoho jako označí. Nechci, aby to tak vyznělo, ale je to pravda. Je to pravda, lidi prostě řeší ty věci, až když se jich začnou týkat. A když se jich to nějak začne jako... jim to nějak vlastně jako bourat to jejich pohodlíčko, tak pak je to problém reálně. Jsem jako zvědavý, co to přinese do budoucna, jako jestli budeme řešit ty věci jako globální oteplování, tání ledovců a tohle, jestli to budeme řešit taky, až vlastně nám to vyplaví sklepy, anebo jestli to budeme řešit dopředu. Zatím, co to tak jako člověk pozoruje, tak to budeme řešit v momentě, až se tady budeme topit, ale tak to prostě je, jakoby člověk se z toho musí ponaučit a hodně se z toho ponaučit, takže prostě ta příroda je mocnější než jsme my a já. Prostě to tak je, to co si budem, jako zabíjí nás něco, co nevidíme, tak asi na to nejsme zas tak jako, asi nejsme úplně ty páni tady, což myslím, že ty lidi právě to trošku jako přeteklo přes hlavu, že si myslel jako lidstvo celkově, že může všechno a ukázalo se, že je nás schopný zlikvidovat věc, kterou ani nevidíme, což je celkem vtipný. Takže tak, to byly vlastně stránky té pandemie, které mě zasáhly negativně, ale určitě tam jsou i stránky, které mi vlastně jako pomohli, co se týče toho lockdownu. Lockdown celkově na mě neměl vůbec negativní efekt, naopak pozitivní efekt. Za prvý, když teda minu práci a školu a tohle, teď myslím jakoby sám ze sebou, měl jsem možnost začít cvičit, měl jsem možnost začít běhat. Ne, že bych předtím neměl, samozřejmě, ale najednou toho času je víc, takže člověk má větší motivaci a dopravdy nemá co dělat. Věnoval jsem se víc YouTube, díky tomu vyšlo spoustu dobrých videí. Díky tomu se vám ty videa líbila, tenhle kanál se zase rozrostl o nový lidi. A celkově mě to prostě jakoby po téhle stránce i hodně dalo. Ta pandemie. A myslím si, že to mohlo mít takhle hodně lidí. Teda doufám, že třeba i vy, kdyby jste měli nějaký takovýhle něco, jak vám to pomohlo, tak napište mi to dole do komentářů. A myslím, že po té pandemii se strašně ukáže, kdo právě jako v té pandemii zaspal a nic nedělal a doopravdy prokrastinoval, jak už to dlouho, rok a něco, a kdo naopak jako se snažil něco vybudovat. Tak tady tyhle lidi podle mě budou mít strašný náskok, až se zase jakoby rozvolní. A takže tak, takže já jsem se vlastně jsem se snažil i z toho vytěžit něco dobrýho a snažit se někam posunout. Takže to je prostě celkově pandemie tak nějak v kostce, jako dalo by se o tomhle roce, nebo tenhle rok prostě v kostce, dalo by se o tom mluvit strašně dlouho, ale myslím si, že to není úplně třeba. A myslím si, že nám to dalo to, co nám to dát mělo, celkově ta pandemie, a jsem zvědavý, co přinese rok 2021. Tak hodně štěstí do nového roku a vidíme se u dalších videí. Zatím čau.